Princezna Cadence na sál číslo 1, prosím. Je a sakra a je to tu. Mezitím Shining Armor. Sakra, co když Cadence umře, co když? Tak už se vymáčkni, sakra. Co když už ji nikdy neuvidím, není tu kapesník. Tamhle na poličce, ale já jsem líná tam vyletět, zkus to ty. To víš, že jo, Luno, ještě se přerazím, teda spadnu, bože, ta moje mysl. V nemocnici. Tak jo, princezno, jak se cítíte? Nervózní, neklidná, vystresovaná a vše kolem toho. Tak teď vidím, že ty prášky na mozek moc nefungují, asi do toho dávají málo myslících plynů. Pane doktore, mě je. Co vám je? A ježiš, princezna omdlela a ani nevím z čeho. Radši sem pustím vzduch a počkám nějaký čas, až se princezna probere. O 2 hodiny později. Co se to stalo? Omdlela jste, princezno, a z čeho vůbec? Asi to bude ze strachu z operace. Tak než nám tu zase padnete do bezvědomí, tak začneme pracovat, nejdříve vás musíme uspat. Cože, ach, chce se mi nějak spát. Tak princezna usnula, musíme teď hlavně opatrně, aby jsme jí neublížili ještě víc. Říkal jsem opatrně, a vy to porušujete, no vy jste to kolegové, teď už jen pár zákroků a bude hotovo, ale jak se potom princezna vzbudí? Později. Jsem zpět mezi živými, tak co, pane doktore, jak to vypadá? Dobrá zpráva je, že jsme vám tu obratel spravili, ale je tu i špatná zpráva za prvé. Ještě budete muset pobít v nemocnici a za druhé, i když to vypadá líp, pořád se budete muset omezovat, hlavně v domácnosti, kde se asi zdržujete za den dlouho. To je pravda, co budu dělat? No asi požádám Shining Armora. Ale počkat, ten vůbec není spolehlivej, tak prostuduju internet. A ještě se zeptám, udělali byste mi ultrazvuk, aby jsem věděla, co je s dítětem? Poslední noc mě dost kopalo a já se skoro nevyspala. Na tomto patře, kde jste, skoro nejsou žádní pacienti, ale já tu byl na noční asi do 2 do rána a slyšel jsem vás, jak jste tu řvala a hekala. Já za to nemůžu, a to mě přivádí na další dotaz. První je, když tu budu muset zůstat, tak byste si mě tu mohli i později nechat na porod. A druhý, nebylo by to nepříjemné na tu obratel? No vzhledem k tomu, jestli jste těhotná už dlouho, tak jak byste tlačila dítě ven, tak by se mohla trošku nalomit, ale uvidíme, připravíme si ultrazvukovou místnost, kam zavítáte už po několikáté. To by asi bylo vše, no musím říct, že jsem se pobavila, ale už jsem s Cadence zase smutná, ale už to není takový, děkuji Candy Moon za obrázek, moc mě potěšil. Pokud byste se ptali, proč už nemaluju, je to proto, že točím deníka malovat nechci. Jestli mi chcete udělat radost, tak mi klidně namalujte obrázek, co by byl pro mě, ale prostě já asi už malovat moc. Nebudu, a hlavně mám jiné věci na práci, ale na deník si klidně ten čas udělám, ale nevždy mám na to náladu, snad už příště bude Cadence v pořádku, mějte se hezky a ahoj.